Červenka, drozd, králíček nebo kalous. Sklo si nevybírá. Pro ptáky je neviditelnou pastí, odráží krajinu nebo oblohu a stává se smrtelnou překážkou. V noci navíc světelný smog z měst narušuje jejich orientaci. Během noční migrace se ptáci často dezorientují a nebezpečím se stávají rozsvícené výškové budovy. Každý rok takto v Česku zahyne až 1 000 000 ptáků. Ani náš kampus není výjimkou. Polepy siluet dravců jsou prokazatelně nefunkční, ale existuje řešení. Speciální polepy, které tvoří optickou bariéru. Bezpečnější prostředí můžeme vytvořit i při plánování zeleně kolem budov, která by se v nich neměla odrážet. Při nové výstavbě je vhodné vyhnout se použití reflexních materiálů. Chceme přece ptáky slyšet zpívat, ne je vidět umírat.